Jmenuji se Tomáš Krejčí, jsem ze společnosti Superkodéři a přišel jsem vám něco říct o typických chybách designérů při přípravě responsivních návrhů. První věc, proč tady vlastně stojím. Pokaždé, když mě přijde nějaký grafický návrh, tak mi strašně vadí, že se pořád opakují některé chyby, co designéři pořád dokola dělají. Proto jsem se vám přišel říct, tady ten z ty chyby, v žádném případě to nebude o nějakých návrhových vzorech, nebude to o tom, jak má být velký tlačítko, jaký nejlepší jsou menu a tak podobně. Proto jsem si vybral ze všech těch designů z poslední doby, co jsme dělali, reální příklady a doufám, že designéři, kteří uvidí své návrhy v mojí prezentaci, jak nebudou naštvaní, protože nemusí být vůbec naštvaní, protože to dělají všichni designéři. Většina, nebo všechny ty projekty, které tady budu ukazovat, tak jsou nakonec úspěšný, protože si nechali poradit a je to tak. Cíl přednášky je, abyste měli, pokud jste kodéři, tak nějakou knowledge nebo nějaký odkaz pro své designery, abyste jim mohli ukázat, co dělají špatně a proč, jak by to měli dělat jinak. Pokud jste designéři, tak se poučit. Tak, první, asi úplně nejčastější věc, která se objevuje doopravdy ve všech grafických návrzích, tak je přehazování HTML-ka. A toto je zrovna nějaký web z... Zaměřme se teda jenom na tady ten prvek. Já vím, že to je složitý. Toto byl grafický návrh pro nějakých 1600 nebo 1400 pixelů. Pro 1200 to mělo být tady v pravém sloupci. Z ničeho nic zmizel levý sloupec, meníčko se přehodilo nahoře, to není zase takový problém, ale z levého sloupce se přesunuli tady ty loga do pravého sloupce. A při tisícovce byli až pod obsahem. Na tady tom webu jsme naštěstí neměli návrhy pro tablet a mobil verzi, protože si dokážu představit, kdyby to bylo ještě úplně někde jinde. Další příklad, to bylo z desktop verze, tam to byl příklad, toto ukážu z mobilní verze, nebo z desktop verze a mobilní verze, kde tady je nějaký výpis s ikonkami, a z ničeho nic v mobilní verzi je až pod tady těmato fotkama. No, samozřejmě je to špatně. Prosím, když budete designovat nějaké věci, zamyslete se nad tím, jak postupně jde trošku toho HTML-ku a snažte se to na sebe navazovat. My potom jako kodéři máme dvě možnosti. Buď to vám to vysvětlit, což je ta lepší varianta, že to pochopíte, že se to někam musí přehodit, anebo se to duplikuje v HTML-ku a potom programátoři na to většině zapomínají, a tak dál. Prostě těch věcí je milion. Prostě toto je taková ta nejzákladnější chyba. Další věc, pozor na fixní hlavičky při mobilní verzi, nejčastěji. Bývá to tabletové verzi, když máte nějakou fixní hlavičku, vezmeme třeba toto. Zaskroluji si, tak mám ji fixní, tím se mi to posunulo ještě trošku dál, rozkliknu si menu. Na mém telefonu to ještě bylo v pohodě, protože mám vysoký displej, ale teprve nastal problém, když jsem si rozklikl nějaké subpoložky a k těm položkám, které jsou pod tím, tak tím už se nikdy nedoskrolujete, tím, že to je fixní hlavička. Problém ještě další, když si přetočíte telefon na landscape, tak nastává i v defaultním zobrazení, takže tam nikdy se nedostanete ke kontaktům, což je docela takové stěžení na webu, ale dejme tomu. Tak, ten problém s těma mobilníma verzema, nebo s mobilníma designama, tak není jenom na mobilu, bývá to i na tabletu. Když máte vysouvací menu, který je obrovský, jsou tam čtyři produkty, ještě čtyřsloupcový kategorie a tak dál, není to jenom o fixním. Už jsem se s tím setkal i na desktopu. Tak. Další bod, responsivní verze, v žádném případě není mobilní verze. Snažte se zamyslet nad tím, jak postupně na sebe navazujete prvky a podle mě by to mělo vycházet z nějakého stylu a mobilní verze, responsivní mobilní verze by neměla být úplně odlišná od té desktopové. Jo. To znamená, třeba mám tady takový návrh s barevnýma variantama,
kde mám nějaké ikonky. Myslím si, za mě tady tohle z toho by bylo v klidu použitelný i pro mobilní web. Vím, že na mobilní verzi se vymyslel nějaký super select, vůbec nevím, co to je. A prostě se přehodilo úplná funkčnost toho HTML-ka a toto je přesně ten příklad, kdy vy musíte to zdablovat a použít znova v HTML-ku jiný kód, anebo to udělat jinak, použít mobilní verzi. Druhý příklad, co jsem si vybral, tak je tento web, kde mám desktop verzi a mobilní verzi. Tady je to takový polohybrid na tomto webu, co se nakonec udělal, skrz nějakou rychlostní optimalizaci a tak dál, ale to není teďka důležitý. Když to vezmu, tak je přehozený ikonky odsud někam sem, takže už těžko se to bude pozicovat, pokud bude nějaký delší nadpis. Pak tady hodnocení, tak z ničeho nic tam přibyly nějaké věci, které jsou tam navíc, takže dejme tomu, ještě to není zase takový problém. Největší problém nastává tady. Kdy vlastně mám desktopovou fotku, pak tady mám nějaký náhledy a pokud bych chtěl mít ještě třetí rozměr fotek, tak si je musím dát všechny do HTML-ka, takže se mě stáhne tady ta fotka, stáhne se mě tady tahle a stáhne se mě i tady tohle. Není to zrovna ideální. Další problém je cena, zase se pozicuje někam jinam a tlačítko je trošku jiné. No, toto je příklad, když bych se zamýšlel na nějakou vyloženě mobilní verzi pro něco takového. Ale jako za mě jako responsive vede, že? Samozřejmě, to se nebudeme bavit. Takže cíl, zamyslete se nad tím, jak ty komponenty na sebe navazují a nesnažte se vymyslet v mobilní verzi něco převratného. Responsivní web se neskaluje. Přišel nám takový super web, Benny.cz, je to takový klednotnictví. Web byl navržený na, dejme tomu, Full HD 1920 a do 1024 se to mělo celý ten skalovat. No, to neexistuje. Web není PDF-ko, není to ani obrázek, který vlastně dáte víc 100% a ono se vám to už bude celý přeskládávat tak, jak potřebujete proporčně. Nakonec my jsme to na tomto webu nějak vyřešili, že bylo 1000 breakpointů, na body byl definovaný font size a relativníma jednotkama se všechno ovlivňovalo a to bylo koderský peklo. Jo. Nikdy se do ničeho takového nepouštějte, web není PDF-ko a nefunguje, neskaluje se v žádném případě, nikdy. Pokuste se o co největší konzistenci komponent. Co tím myslím? Vezmu si například velikost textu, kdy pro mobil v nějaké komponentě nebo v nějaké části kódu je font size 14 pixelů, na tabletu 18, na desktopu zpátky nějakých 16 a na nějakém větším desktopu 18. S tím bych zase takový problém neměl, pokud by to byl nějaký defaultní font, který by lineárně narůstal nebo by to dávalo nějaký smysl. Ale ne, pokud je to na tisíce místech, nedává to vůbec žádný smysl a nedává to vůbec žádný smysl. Ukážu to na příkladu a nejedná se to jenom o fontech. Mám grafický návrh desktop verze, toto je grafický návrh mobilní verze. On do jisté míry vypadá stejně, ale není stejný. Když vezmu šířku desktop verze, nebo pravého sloupce na desktop verzi a šířku tady toho sloupce na mobilní verzi, tak je plus minus stejná. Ale nemyslím si, že by měl být na mobilu větší font size na textu. Nemyslím si, že by měly být jiná velikost ikonek. Myslím si, že ani nemusí být rozdílná výška buttonu a textu v něm. A určitě ne jiný line height v nějakém textu. Takže to jsou takové ty drobnosti, které když potom vás je potom požaduje designer, že to nás tak navrhl, že to je úplně nejlepší, že tak by to mělo být, tak je to podle mě bez rozmyslu a stačí to udělat jedným rozměrem tady a nelámat si s tím vůbec hlavu. Napiju. Nikdy nedizajnujte, nebo snažte se designovat své návrhy co nejnižší rozlišení, pro které chcete optimalizovat. Pro tady to jsem nenašel žádný vhodný příklad, takže nakreslil jsem si to rychle ve Photoshopu. Mám grafický návrh mobilní verze, který je 420 pixelů, zaměřme se tady na hlavičku, kdy jsem si tam dal logo, dal jsem si tam ikonky a při 320 se mi to tam samozřejmě nevleze.
mohlo by se udělat, že by se to celé zmenšilo, tak jak někteří designéři mají ve zvyku návrhy kresby dvojnásobné velikosti, čemuž se taky dostanu. Ale pak by bylo meníčko strašně úzké, nebylo by to moc klikatelné a takhle. Takže není to jenom o meníčku, jo? Můžou to být tady produkty, pak z ničeho nic, ten description, který je pod produkty, tak už je jenom úzký sloupec, do kterého nic nedáte a podobně. Jo? Doopravdy designujte na co nejnižší rozlišení. Pokud se rozhodnete, že budete optimalizovat pro 320 pixelů, designujte pro 320 pixelů. Za mě doporučované rozlišení je pro mobil 320 pixelů, a pro desktop, teda pro tablet 768 může být i menší, do 700. Za mě breakpoint na tablet začíná u 700. Tak, vím, že toto nebude asi úplně vyloženě vaše doména, ale zkuste se trošku zamyslet na rychlostní optimalizací, nebo minimálně dodržte ty body, které tady teďka zmíním. Jsou věci, které, že myslím si, že spíš toto je doména kodéru, že by se nad tím měli zamyslet nebo rychlostně optimalizovat, ale jsou věci, které kodér neovlivní. Například přílišné množství web fontů a jejich řezů. Pokud použijete, já nevím, Open Sans, nějaký Godham, ještě další 4 fonty v 7 řezech a doopravdy na tom budete lpět, že to chcete ve svých designech, tak já už s tím jako kodér nic neudělám, jako můžu tam něco nechat stavovat asynchronně a tady ty věci, ale jako stejně se to moc rychlostně nezoptimalizuje. Další problém, na který jsme teďka v poslední době narazili, tak byly self-hostovaná videa, kdy klient dodal 32-megové video, něco takové, jako nevím přesně tu velikost, a samozřejmě to nebylo servírovaný, jak to má YouTube, optimalizovaný podle rychlosti stahování a tak podobně, a prostě to tam bylo tak fláklý a prostě uživatel, než na to přišel, tak čekal, než se mu na Edge stáhne 32 mega. Úžasný. Zamyslete se i nad velkým množstvím sociálních widgetů. Asi nemá smysl dál toto rozebírat. A velké množství různých JavaScriptových komponent. Toto jsou nějaké věci, které dokážete vy jako designer ovlivnit a potom jsou nedokážete ovlivnit jako kodér, ale designer by se nad tím měl zamyslet a ovlivnitelné, o tom jsme se bavili na předchozím srazu, je tady na to odkaz rychlostní optimalizace srazu, kde má Martin Michálek o Critical CSS a moje maličkost tam má přednášku. Tak. To je jen takový bod na touch zařízeních, pokud chcete používat video na pozadí, který se má automaticky přehrávat, tak to nefunguje. Prostě na touch zařízeních video se přehraje až teprve tehdy, pokud se provede nějaký touch event. Myslete na výkon zařízení, pro které navrhujete. Spolupracujeme s agenturou Striker. Superoví grafici mají ale strašně vysoký nároky, nebo mají přemrštěný, jak to říct, abych se nikoho nedotkl. Mají strašně dobrý designy, tím začnu. ale nemyslí na výkon těch zařízení, pro které to dělají. Oni mají nadčasový designy, kde třeba tady tam ta skupinka lidí se paralaxuje, pohybuje podle toho, jak máte myši, je to celý v 3Dčku, měli to navržené, teď asi nespomínám na ten program. V After Effectech, všechno super, dokážu jako peckovní, ale potom kodér s tím má práci třeba na týden optimalizace. Ale jako ty weby potom na konci jsou jako fakt super cool. Škoda, že nebudu tam u toho, nebudu si tam zaslánět, ale super. Další věc, co jsme pro ně dělali, tak byl nějaký výpis jenom novinek, který se nějak otevírali a tak dál. A při scrollu se to celé paralaxovalo, některé věci tam načítaly se, a bylo to nějaký infinite scroll, velké fotky, retinovy a tak dál. A ono prostě potom zabere spoustu času něco takového zoptimalizovat. A je zrovna na tady tom výpise bylo přemrštěně moc efektů na to, aby to potom fungovalo stejně jak na desktopu, tak na nějakých horších zařízeních, starších počítačích a na mobilech nebo na tabletech to padalo, takže na něčím takovým se zkuste zamyslet. Tak toto je největší point tady té přednášky, na který nikdy nedělejte, prosím, návrhy v dvojnásobné nebo trojnásobné velikosti. Je to největší
Beep. Proč? Proč to vlastně děláte? Já jsem se nad tím snažil zamyslet, proč to vlastně děláte. A myslím si, že designéři nevědí o reálných pixlech nebo o reálném rozlišení zařízení. Vezmeme si například iPhone 6, který výrobce uvádí, že má 750 pixelů na 1334. Ale to není pravda. On má 375 na 667, protože má dvojnásobné DPI. Má 320 DPI. Tady je jednoduchý, když budete chtít zjistit reálné rozlišení nějakého zařízení, tak tady je vzoreček, jak to spočítat. Reálná šířka, reálné rozlišení se vypočítá DPIčko děleno 160 a tady tím vydělíte šířku. Takže při iPhoneu, který má 320 DPI, děleno 160 je 2, a když 705 vydělíme dvěma, tak je to 375. Druhý důvod, proč si myslím, že to designéři nás tak navrhují, tak je, že to chcou mít vymazlené pro své klienty, kteří jsou nároční, kteří potřebují, aby to bylo všechno ostré a tak dál. Myslím si, že to je zbytečné. Existuje na to plugin, který tady potom zmíním, díky kterému nakreslíte si to jedna ku jedné, budete mít všechno v reálných rozměrech, bude se vám s tím i dobře, já si myslím, že i vám se s tím bude líp pracovat. A ušetříte i místo na disku. Když si vezmu jenom plain PSDčko, bez ničeho, v rozměru 1024, v dvojnásobném a trojnásobném rozlišení, toto je počet pixelů, to není ani zase tak důležité, ale na disku 60 kB zabere standardní, 170, třikrát větší je dvojnásobné a šestkrát větší je trojnásobné. A to se bavíme jenom o prázdném PSDčku. Když si potom do toho PSDčka dáte nějaké fotky a tak dál, tak vám to strašně moc naroste. Nehledě na to, potom nebudete potřebovat tak super počítače, 64 GB RAM a takový vály, protože vám to nebude žrát tolik výkonu nebo tolik paměti. Jo, když to vezmu, tak dvojnásobné bere čtyřikrát více paměti a trojnásobné devítikrát víc paměti. Prosím, ještě jednu věc nedělejte, já to tam nemám v těch slidech, nedávejte mi to všechno do jednoho PSDčka. Já nemám tak dobrý počítač. Tady je ten odkaz na to, je to nástroj, kterým nakreslíte si to všechno jedna ku jedné, když tam budete mít vektory, když tam budou smart objekty pro ty fotky, které mají být větší, tak díky tady tomu nástroji to dokážete vygenerovat a všechno vám bude fungovat stejně. Tak, třetí bod, proč si myslím, proč to designéři dělají, si myslí, že to koder potřebuje. Skrz vektory, nebo skrz vyřezávání ikonek a takhle. Když nám to připravíte ve vektorech, my si to sami dokážeme zvětšit, pokud to uložíme jako PNGčko. Stejně už to každý dneska exportuje jako SVGčko, generuje z toho ikon, font nebo cokoliv jiného. Pokud chcete i fotky retinové, tak nám je tam dejte jako smart objekty, který povedou na ten zdroj, který je dvojnásobně nebo trojnásobně větší. Za mě koder to v žádném případě nepotřebuje. Já jsem akorát na to naštvaný, že to dostanu dvojnásobné velikosti. Co tam je vlastně za problémy? Já bych jsem jenom neříkal, proč si myslím, že vy to tak děláte. Je tam malá velikost fontu. Vy si nakreslíte hlavičku, nějaký marker u ikonky, nebo nějaký číslíčko u ikonky, kolik to má, kolik je tam třeba kusů v košíku. Vy to, si to nadizajnujete v font sizeu, nebo ve velikosti fontu 12, a pokud se to dvojnásobně zmenší, tak je to 6. To je blecha, to nikdo nepřečte nikdy. Další věc, většině vycházejí font size v půl pixlech. Dáte nám 43, nebo prdlačky, se na tím zamyslím, na tím číslem. 76? Ne, 76 je dobrý. Ne, v lichých, říkám to dobře, říkám to dobře. Ve 23 pixlech a samozřejmě nám to potom vychází na 11,5. To v browseru přece neexistuje. To samé potom funguje v borderech. Dáte nám ohraničení, které je jednopixelově menší a když si to zmenším na půlku, mi vychází půl pixel. No, a další bod, něco určitě uděláte dvakrát větší, ale maximum, co uděláte dvakrát větší, tak je šířka layoutu. Nikdy potom dál už nic jiného nesedí, že by mělo být dvakrát větší. Já si myslím, že
designérům chybí matematická představivost pro tady tohle. Jsou dobří designéři, dokážou kreslit, tak ať se na to soustředí, ale nepočítají nám v designech. Proč to dělat jedna ku jedné? Konečně vám někdo řekl, že to je takhle tak lepší. Uvidíte vše v reálných pixelech a myslím si, že se vám s tím bude daleko líp pracovat. Ušetříte místo na disku, nebudete potřeba našlapané počítače, které budou mít 64 GB RAM, pokud to nebudete dávat do jednoho. A koder vás bude milovat. Jeden z posledních bodů, otevřte si vždy ten design na reálných zařízeních. Stalo se nám nespočetně krát, že jsme potom opravovali šablony, protože designer to předtím neviděl na reálných zařízeních. Tak, závěrem. Pokud se vám moje přednáška líbila, tak to sdílejte alespoň jednomu designerovi, kterýho tím poučíme. A budu rád, když se mě čím dál méně takových designů dostane pod ruku. A věřím tomu, že i vy, doufám. A vám designérům, pokud si nejste jistí se svými grafickými návrhy, tak je konzultujte se svým kodérem. Určitě vám to pomůže. Já vám moc krát děkuji za pozornost.